Teď vám teda ukážu, jak to vypadá na Miami Beach. Jsme vlastně jakoby úplně na, jakoby na tom jižnějším, na té jižnější části Miami Beach. Nejsme úplně v té jakoby nejbohatší čtvrti, jak jsem vám říkal, nebo v té luxusní čtvrti, kde jsou ty krámy a td. My jsme chtěli spíš tady do té taky klidnější, kde bude zase jakoby lepší koupáníčko. Takže takhle to zhruba vypadá. Jdeme na pláž a ukážu vám teda ještě, jak vypadá pláž, abyste viděli, jak to vypadá na Miami. No a já jsem hlavně zítra zvedal na to Orlando, protože Orlando je taký město atrakcí. Je tam spousta outletů, to znamená, že tam nakoupíte jakoby dost levně značkový hadry, takže tam se jako určitě podíváme. No a celkově Amerika prostě je klasika. Jak Los Angeles, tak Miami je super. Los Angeles je přece jenom taková víc atrakce. Miami je taková spíš jakoby oddechovka. Dneska jsme byli třeba zrovna na aligátoří show, protože tady přece jenom jsou všude ty mokřiny a že je tu spousta aligátorů. A my jsme byli v Everglade, vlastně parku. Je to chráněná oblast obrovitánská vedle Miami, kde je teda spousta zvířat, spousta ptactva, mimo jiné i aligátoři a tak dál. Takže to bylo fakt jako pěkný. No a tam už vidíte pláž. Písek tu není úplně jemňonký, je to takový trošičku malinko hrubší, ale za to hezky krásně bílej. A moře teplý. Nevím, kolik má stupňů, nekoukal jsem úplně přesně, ale odhadem bych typoval tak 23. Takže takhle vypadá jižní část vlastně Miami Beach. No a my se nepojďme k moři. Jaká je ta vodička? Jinak tady na té pláži třeba je zakázáno se obnažovat. To znamená, že ženský, který se chtějí opálit bez, nemají šanci. A což je jako na jednu stranu dobře. Protože pak se tu s dětma, nemusíte vysvětlovat, proč ta paní prostě nemá plavky, že jo? Takže tohle je moře v Miami, na Miami Beach. Víte, že jsou tu rackoje, který se absolutně nebojí. Je nádherně teplý. Poměrně na to, že jsme u velkého města, taky docela dost čistý. Miami Beach a to asi tak ode mě všechno. Prostě si tu lítají ty vole, kdyby se nechumelilo. Neuvěřitelný. Takže jo lidi, vás zdravím, mějte se fajn, čau.